Ahoj, jsem Tom a sbírám kartičky. Hlavně ty hokejové, ale musím říct, že jsem byl už docela unavený z rozdělávání těch OFS karet, který mi nepřijdou úplně moc hezký. A to je jedno, k těm se zase potom vrátíme, ale dostal jsem nabídku, která se neodmítá, koupit tady dva boxy UEFA 2012 Panini Adrenalin XL kartiček za 10 korun balíček. Normálně se prodávají za 30, když málo, tak 25. Za 10 korun jsem vzal boxíky a jeden si rozděláme. Pro zajímavost, jak vypadaly ty kartičky fotbalové v roce 2012, když firma OFS vydala kartičky tyhle. Jenom pro srovnání, abyste viděli, jak vypadají OFS kartičky z toho roku. Tohle to je insert, nějaký saves, brankář. Další insert, to je klubová karta. A tohle to je základovka. Mám pocit, že ty karty základovky od těch insertů nejsou moc k rozeznání. Tahle ta už tam nepatří. Tak se podíváme, jak to mají ti fotbaloví fanoušci, jestli mají co sbírat z té doby, či nikoli, jestli dnes mají co sbírat. Bohužel je tomu tak, že ten hokej už je, mám pocit, že z těch tradičních sportů, které se sbíraly, tak je na tom nejhůř. Protože na prvním místě v Americe a tím pádem i ve světě byl vždycky baseball a to se asi nezmění. Druhé, třetí místo, to je basketbal a americký fotbal. No a v Americe se to sbírá nejvíc, takže v Americe, co je v Americe, to je vlastně i celý svět. Ale Japonci se zbláznili do fotbalu a Japonci s tím umí zahýbat trošku. Takže, ale máme Ikera Kasiase, hned první pěkné jméno, to si dám bokem. A první insert z Ruska Andrej Aršavin, star player, tak si je dáme takhle bokem, ty inserty. Jinak, tady je to tak, jak se mi to hrozně líbí, že jsou rozepsány ty inserty, nejsou číslované, nejsou limitované, ale máte 175 základních karet, jo, a 16x Rising Stars, 1:5 balíčkům, 34 star player, 1:2,5, já to nevidím pořádně, tak nějak to je 2,5, goal stoppers, tedy golmani, 13,5 balíčku, fans favorite, 1:6, Masters 1:15 balíčkům, tady je 50 balíčků, takže to bychom tam měli mít třikrát, já už jsem jeden box rozdělal, tam byly ale dva jenom. A Top Masters 1:60 balíčkům. No, tak uvidíme. Třeba se nám zadaří nějaký Ibrahimovič nebo Ronaldo, to bych byl moc rád. Ale i další pěkná jména určitě tam budou. Mario Götze, dám ho bokem, to je dobrý. Spielmann. No a máme Wayna Rooneyho na star playeru. To se mi taky líbí, tohle jméno. To mám taky rád. Tak, jedeme dál. Ale já si na to vezmu nožík zase, protože já s tím nemám moc nervy tady s tím rozbalováním. Ruslan Rotan, Ukrajina, Rus, vlastně nějaký Itálie a Jaroslav Plašil, taky jsme byli na tom mistrovství Evropy a zase jsme ho nevyhráli. A máme tady Cristiana Ronalda, star player, výborně, to jsem rád. Po něm jsem šel ještě ten Ibrahimovič, kdyby tam byl. Tak by to nebylo špatný. Já už mám vlastně splněno, protože mám Ronalda a mám Wayna Rooneyho. A to jsou tak asi nejzajímavější jména, na která tam můžeme narazit ještě s tím Ibrahimovičem. Tak tady toho
není nic moc zajímavého. Sergio Ramos je fans favorite. To byla taková série, o které rozhodovali fanoušci, které hráče na téhle sérii z těch svých týmů chtějí mít. A je zajímavé, no Sergio Ramos, jasně, Španěl a navíc vítězný tým toho mistrovství Evropy, tenkrát to nandali úplně všem. Karim Benzema, to je bez pochyby taky velké jméno. I když vyhráli mistrovství Evropy, tak Busquets mi moc neříká, o Busquets. A máme tady další insert. To je Goalman, Goalstoppers, takže si dáme sem. Můžeme to, já vím, srovnávat nesrovnatelné možná, ale když to srovnáme tady třeba s tímhle insertem od OFS ze stejného roku, tak já nevím, no. Tak krásná, lesklá, fajn. Navíc jako balíčky stály 30 korun už tehdy, když se prodávaly. A byly levnější než ty OFS balíčky, ty se prodávají dneska za takový peníze zhruba, za těch 30 kaček, no nevím, nevím. Asi kdybych v té době sbíral ty kartičky, tak bych se vrhl na něco jiného než na ty český. Tak. A máme tady Rising Star z Řecka. To mám pocit, že to je taková série jako nováčků. Že by to tak asi souhlasilo s těmi nováčky. A trošičku se lepí, koukám k sobě. Ale není to nic hroznýho. Není to jako když jsem rozdělával tam jedny české karty. To se můžete na to podívat. Luka Modrič, to určitě je taky slavné jméno. A jo, a vlastně je to insert star player. Já už bych ho chtěl dát k těm základním kartám, což by úplně nebylo. Je tady spousta hráčů, na které si už nevzpomínám. Tak tady třeba fakt ani na jednoho. Ale na Johna Terryho si vzpomínám moc dobře. Zase je to ten fans favorite, kterého vybrali fanoušci do téhleté série. Že hlasovali na nějakých stránkách. Matně si vzpomínám, že to tak nějak bylo. O tom si můžeme nechat asi jenom zdát. Tomáše Necita tady máme jako Necida, máme jako Rising Stars, tedy zářící hvězdu. Jakého si nováčka? A teď nevím, nováčka v čem, jako jestli je v Evropě. Romana Hubník, máme dalšího Čecha. Sergio Ramos z těch známějších jmen. A Frank Ribéry, ten rozhodně, no Frank Ribéry. A rozhodně známý je a navíc je na tom insertu. Tak opravdu je to tak, že asi ty star playeři budou v těch 2,5 balíčcích, nebo 1,5 balíčku, nemohl jsem to přečíst. Tam se to píše vždycky tak malinkým, že bych potřeboval na očích popelníky, abych to přečetl. Wesley Snyder, tak to je rozhodně velmi známé jméno a je na té kartičce Masters, které by měly být 3 v tom boxu. 1 ku 15. Když jsem rozdělával ten předchozí box, tak to tam nebylo. John Terry za Anglii, zase nevyhrála. Rafael van der Vaart. A Michal Kadlec za nás. Samir Nasiri z Francie, star player. No a první tenkrát bylo Španělsko, na finále porazili Itálii, on pochopil, že to byl debakl 3-0 nebo 4-0, nevím přesně, tak nějak to bylo. Ale postoupili třeba přes, do finále tuším přes Ronalda, tedy přes Portugalsko. A to byl jediný zápas, kdy měli na mále, tam to skončilo tuším 1-0.
No ale největší hvězdou tam byl ten Ronaldo zřejmě. Ne zřejmě, ale určitě. Ashley Young, Gary Cahill. Anglii. To mě mrzí ta Anglie, že nedosáhla nějakého velkého úspěchu Manuel Neuer za gólmany. Protože Anglie je prostě kolébka fotbalová a zasloužila by si to, navíc tam hraje jako nejlepší liga na světě. Nebo nejlepší, jedna z nejlepších. Lukas Podolsky. A ještě máme slepenou další Polák. No, Lukas Podolsky hraje vlastně na Německo, že? Ola Toivonen je Rising Stars, tedy takový jakýsi nováček na téhle té sérii. Ale kartičky se mi líbí. To rozhodně ano. A navíc to, že nejsou číslované a přesto jsou to inzerty. Gianluigi Buffon. Vemte si, že, a to je řadovka, vemte si, že u těch našich českých karet Tomáš Hipšman za nás a u těch našich českých karet, i když jsou to limitace, v těch posledních letech se s nimi roztrhl pytel, tak stejně vám je prodají třeba limitovaná karta 1 z 20, tak za pár šušňů, za 20 a stejně to nikdo nechce. Jde o to, aby na té kartě bylo nějaký pěkný jméno a to se bohužel u nás v naší lize moc nestane, abyste tam narazili na nějaký jméno, který by bylo známý třeba ve světě. Máme dalšího gólmana, tentokrát Poláka. Ne, Chorvat. Chorvat to je. Chorvatsko se mi taky líbí, jak hraje fotbále. Jsou dobří šutři. Tak, budeme mít nějaké pěkné jméno. Zatím nikoli. A tady je to zase fans favorite a Thomas Müller. Tak to se nedivím, že mezi fanoušky vyhrál. Tyho nominovali do téhleté série, to se vůbec nedivím, protože to je člověk, který pro ty fanoušky opravdu hraje. A ve dvojice s Podolským je to neskutečná dvojka, teda opravdu. To je neskutečná síla. No a Frinka Lamparda tady máme jako star player. Taky slavné jméno. Jsem zvědavý, jak se to bude prodávat, tyhle kartičky, tak dal jsem za to, že 1000 dohromady za dva boxy. A já už jsem se říkal, že dám je Ronaldo a on je to Rolando. A ještě za Portugalsko, tak to je pěkný bordel tohle. No ale nemáme, Adil Rami je Rising Star, nemáme pořád toho Ibrahimoviče, že? Který by tam měl být. To by bylo fajn. No, ale ještě nám dost valíčku zbývá. Andrej Ševčenko na základovce. Kevin Doyle, ale tam je, jo, slepená. Ale klidně mohla být zůstat slepená. A Andreje Ševčenka máme ještě jednou na fans favorite. Takže v jednom valíčku řadovka a ještě insert. O, to je fajn. Sluší mu to tam v tom žlutém dresu. No, oni jsou ještě takový jako plastický ty kartičky, jestli to vidíte, takový kliky, háky tady. To vypadá sakra dobře. A zase Rolando. Do prčic. Zase jsem viděl toho Ronalda. Už jsem chtěl řvát jabadabadu, nebo bingo, nany z Portugalska. Jako star player další. Inzertík. Ale musím říct, že tady některé ty inzerty taky vypadají úplně jako základovka. Jo. Takže nechci křivdit OFS 11-12, ale Zdeněk Pospěch. A máme tady Topmaster a Xaviho Hernandez. To je kartička 1:80 a já jsem ji měl už v druhém boxu po sobě, což teda se mi moc nelíbí. Dovedu si představit, že bych tam měl lepší jméno.
třeba toho Ronalda, ten tam je taky. Takže Xaviho Fernandez je trošičku zklamání a na druhou stranu tam vůbec nemusel být, jo. Takže vlastně dobrý. Roman Hubník, Robin van Persie je zase star player. Už mám teda zase hlad jak vlk. Snědl jsem sice nějaké buchty, které mi uvařila maminka, naše babička, ale to je málo. Jerome Boateng z Německa, Manuel Neuer, brankář německý, ale toho nebudu dávat, ale jo, dám ho mezi ta slavná jména. A Jordi Alba, Panzini a Kevin Strootman jako Rising Stars, tedy nováček. To je zvláštní, jak na některé jména si vůbec nepamatuju. Že? Ale vůbec. Wesleyho Snydera, tamhle na Masters toho, jo. Třeba švédskýho Johana Elmandera si vůbec nevzpomínám. Ikra Casillase ano. A Tomáše Rosického taky už jsem to jméno někde slyšel. Takže pěkná karta, ale když to srovnáte s tou základní kartou, tak to vypadá velmi, velmi podobně. Jo. No ale zase tady tyhle ty, tam najdete v poměru velmi příznivém, já nevím, 1:2,5 balíčku, takže to v podstatě základovka je. Sergio Ramos, Nigel de Jong, Čorluka a Rising Star Ivan Rakitic. Rakitic. Já si myslím, že by se to mělo vyslovovat Rakitic, ale většinou slyším Rakitic. A od odborníků, takže ti asi to vědí líp. No, máme tady Tomáše Sivoka. Zvědavý, jestli se mi podaří dát dohromady celý náš manšaft. To by bylo fajn. A máme Zlatana! Jo, star player Zlatan Ibrahimovič. Hurá! Hurá, hurá. Tak, a hned na Tomáši Rosickém se uhnízdil. Doufám, že mu něco neudělá, protože je to pěkný lump, ten Ibrahimovič. No, tak co nás ještě čeká za pěkné karty? Už mám v podstatě všechno, co jsem chtěl, ale ještě ze dvakrát. Fans favorites tentokrát z Itálie. Já jsem hamižný, takže Ibrahimovičů není nikdy dost. Ještě tam má určitě základovku, tu ještě jsem tady neviděl. Zdeněk Pospěch. A Jordi Alba. A tady máme golmana Rui Patricia. Ten má tedy z toho roku titul mistra Evropy. Může být rád, že proti němu nekopal penaltu Antonín Panenka. I když na penalty tam s někým tuším hráli, taky vyhráli. John Terry, toho si dám mezi ta slavná jména. Robbie Keane jako star player, rozhodně star je, nebo byl. Ale co mu to bylo platné, titul nezískal. Milan Baroš. A Wesley Snyder z Holandska jako star player. Jo, co si pamatuju, v tom roce 2012 to Španělsko bylo prostě neporazitelné. Já mám pocit, že vyhrálo všechny zápasy a dostalo jenom jeden gól za celý šampionát. Což je teda neskutečný. Normálně bych to řekl do Němců. Máme tady Gianluigi Buffona, toho si dám bokem. A na inzertu Rio Ferdinand jako fans favorite za Anglii. Taky zajímavý player. No jinak
Tomu fotbalu se potom časem budeme taky věnovat ještě asi víc, protože tam vycházejí opravdu hezké kartičky. Mám tady zase Iker Casillase, Anatolio Timoščuka z Ukrajiny jako star player. Ani nevím, nevíte, kde hraje, nebo co, co mi na těch kartách docela vadí. Tak z druhé strany je tam jenom nějaký kód a to je všechno. Jo, tadyhle nějaký a hřiště a to je celý kód nějaký, někam zadáte, asi bych to měl prostudovat, ale já opravdu jsem ty kartičky koupil jenom u Xavio Fernandez, mám tady, tady mě nevadí, ale tam na té, kde může být Ronaldo, kde může být další nějaké zvučnější jméno, ale tak dobře, když vyhráli to mistrovství Evropy, tak mu to odpouštím, ale já jsem to chtěl zcelit, že jo. A Xavi se rozhodně prodá hůř než Ronaldo. Tak, tady to máme vzhůru nohama. Jan Rezek, zase jeden z našich. A Frank Lampard na Master. Kartě tam máme Wesleyho Snydera a Franka Lamparda, tak to je pěkný. To jsou ty druhý nejvzácnější kartičky v této sérii. 1:15 je tam tuším psáno. Takže dobrý. Bylo to tohleto mistrovství Evropy, kde vyhořeli úplně Francouzi. Nevzpomínám si. Nejsem odborník přes ten fotbal, ale dívám se, pokud můžu, tak mistrovství Evropy si rozhodně nenechám ujít. A už vůbec ne mistrovství světa. Takže sem tam mi něco v té paměti vyvstane, ale jsou to jenom takové útržky. Mesut Özil, Němčur na star player. No a ještě tady mám pár balíčků dalších, tak nevím, možná to rozděláme dohromady. Tady mám, a co to je? Jo, to je Champions League 2011-2012, takže to vlastně z té sezóny, kdy bylo mistrovství Evropy. To by mohlo být zajímavý. Všechno mi to stálo po 10 koruně, takže je to docela příjemný to rozdělat. Fans favorite za Ireland, tedy Irsko. Budete si představit u nás, že bychom si určovali, co vyjde na kartičkách třeba hokejových u nás. Ani nevím, jestli vychází nějaký český fotbalový kartička, ale mám pocit, že ani moc ne teď. Xavi Alonso. Tam máme Xaviho Hernandez na té Stars. A další star player bude z Řecka. Tenkrát, když nás to Řecko porazilo v tom finále na mistrovství Evropy, to mě fakt štvalo. Takovýho zaďoura tam hráli. Takový nehezký fotbal, defenzivní, a nakonec slavil úspěch a dostali nás, což teda je hrozný. Christian Eriksen, další Rising Stars, tady nováčkovská karta. Kde se fikne do prstu. Tak. Jedeme dál. Pepe z Portugalska. Jeden Ir a Rafael van der Vaart jako fans favorite. Zase vybraný fanoušky. Ale já chci ještě jednoho mástra aspoň. Má tam být třikrát. V minulým boxu jsem ho měl dvakrát, tak doufám, že tentokrát. A máme tady Petra Čecha, teď nevím, jestli ho mám dát mezi Čechy nebo mezi slavná jména. Dal jsem ho mezi Čechy. Tak. Jan Rezek. No a tady máme Klaas Jan Huntelaar z Nizozemí. A jsem to říkal, podívejte se na další moje video,
které jsem z okolností dělal dneska, protože jsem se dozvěděl, že Antonín Panenka leží v těžkém stavu v nemocnici, onemocněl covidem, takže přejeme brzké uzdravení. Je prý napojený na přístroje a na jednotce intenzivní péče, tak doufujeme, že se to spraví, když u téhle nemoci prostě nikdo neví. No a tak jsem udělal video, kde si můžete vyhrát jednu pěknou kartičku. A nebo se podívat na Mario Götze, to je zase fans favorite insert. Nebo se podívat na kartičky APS 96, 97 fotbalové. Jo, teď mi to tak vyšlo, že jsem udělal víc toho fotbalu, ale v příštích už se zase budeme se věnovat těm hokejovým kartičkám. Miroslav Kloze, je to sice hezké jméno, ale já si nemyslím, že bych ho mohl dávat mezi ta jména, jako je třeba Iker Casillas. Těžko říct, no. Ale řídím se tím, za kolik peněz se prodávají jednotliví hráči, a Miroslav Kloze nepatří k těm, kteří by se prodávali za moc peněz. Naproti tomu Iker Casillas se dá střelit. A to je jedno z těch jmen, která jsou ve světě populární. Buffon samozřejmě taky, a brankáři obecně. Ale třeba v tom hokeji se hodně sbírají brankáři. Tady si myslím, že tomu tak není, že prostě vedou ti útočníci. Máme tady dalšího mástra, tedy Denise Romendála z Dánska. Tak to je ta třetí, která tam chyběla do party. Ale to jméno taky není úplně nejlíp. Navíc se zapomíná na ty hráče, je to přece jenom z roku 2012. A Honzu Poláka tady máme za nás. A teď se zapomíná na ty hráče a je to docela škoda. Ale ten čas běží a máme další hráče. Znovu se omlouvám za kvalitu toho zvuku tentokrát, protože se mi polámal mikrofon. Nový mikrofon, mám ho snad měsíc. A tak ho musím nechat opravit nebo vyměnit. Asi ho vyměním, protože to se mi teda vůbec nelíbí. Tak box máme za sebou. Já si myslím, že když vás kartička stojí v mém případě méně než korunu, protože jsem zaplatil 10 korun za balíček, v balíčku je 6 kartiček, takže dohromady 600 karet je v tom boxu, tak je to méně než koruna za kartičku a to je dobrý. Mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 Čechů. To už mám víc než 11, nás tam hrálo víc, nebo co? Rising Stars, to je tak jako, že tady ty inzerty vypadají v podstatě velmi podobně jako základní karty. Jenom je na nich tady nějaký psaníčko tady na straně, v tomhle případě Rising Stars 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Rising Stars. Pak nejvíc je tady těch star playerů, mezi kterými jsou i některá moc hezká jména, ale už je nebudu počítat. Potom tady mám několik pěkných jmen, nebo slavných, Gianluigi Buffon, Iker Casillas, John Terry, Manuel Neuer, Andrej Ševčenko, Buffon znovu, Karim Benzema, Mario Götze a znovu Iker Casillas. Dobrý. Potom tady jsou ti fanouškovský výběr, kde se najdou taky moc prýma hráči, třeba Ševčenko, že jo? Nebo John Terry, Sergio Ramos. Za gólmany tady máme Rui Patricia, Stip Pletikosa, Manuel Neuer a Andreas
Isaksson ze Švédska. Mástry, ty máme tři. Denis Romedal z Dánska, Frank Lampard z Englandu, tedy z Anglie, a Wesleyho Snydera z Holandska. No a na té nejvzácnější kartě Top Master 1 ku 80 balíčkům je Xavi Hernández, kterého už mám po druhé. Škoda, přeškoda. Ale víte co, ještě nekončíme, protože tady mám další balíčky. A to jsou balíčky Champions League 2011-2012. Tohle to je FIFA World Cup Brazil, tedy 2014 mistrovství světa. 2012-2013 Champions League a poslední máme 2013-2014 Champions League. Takže od začátku to vezmeme, jo? No už je to kolik? 19, 20 minut. No a to vydržíte. Já si dám tady tyhle ty kartičky bokem a zase. To jsou v podstatě stejný. Clarence Seedorf je pěkný jméno rozhodně. Carlos Tevez a tady máme Akinfev, jo, to je gólman, že jo, Champions League, tak to si musím dát tadyhle bokem. Teď mi to všechno popadá, už to vidím, to je se mnou pokaždé, který jsem to rozdělával, tohle ty Champions League. A máme tam napsáno, jak to tam je, s tím, jo, jo, taky je to tady popsáno. Takže máme základní karty, Rising Stars, 1:6, Star Player 1:6, Goalman 1:10, Fans Favorites 1:7, Masters 1:15 a Top Masters 1:60. S ohledem na to, že tady jsem nekupoval celý boxy, ale jenom od každého asi 10 balíčků, tak bychom měli asi Nikolas Anelka, asi bychom měli moc velký štěstí, kdybychom narazili na někoho takového známého. Tak tady není žádný insert v tomhletom balíčku, no kam ten svět spěje, že jo. To je děsivý, že tam není insert, ale zase měl jsem tam toho Anelku, což je taky zajímavý hráč. No, co bude tady? Edin Džeko, Saně a zase další gólman, tentokrát René Adler z Leverkusenu. No, zatím teda nic moc. Já se nechci opakovat, ale Ronaldo by se hodil, teď už jsem se lekl, že tam bude někdo. No, ale je to David Villa z Barcelony, Porto, Manchester a no nekecej, máme ho, Star Player, tak tohle to je insert, tak to bych ani neřekl, že to je insert, protože to vypadá tak nějak jako ta základovka, tak to jsem možná tam prošvihl, že tam byl taky nějaký Star Player, ne? Nebo ne? Ne, opravdu tam nebyl žádný ten insert. Já, Bayern, to má Schweinsteiger, Bastian, toho si dám bokem, toho znám. René Adler, Borussia, máme hned dvakrát. Neapol, Manchester City, Agüero, Sergio a toto je Rising Star, je Mario Balotelli. To je taky inzertík. Rising Star, takže to by mělo být zase, jakoby, nevím, nejsem si tím jist, že by to mělo fungovat jako v nějaký ruky karty, ale zatím se to tak tváří. Barcelona, Didier Drogba, toho si dám bokem, jo, to je, toho můžu. Marcelo Cesar, a tohle tak
taky není inzert, takže tady zdaleka ne, v každém balíčku ten inzert je. Naproti tomu, když jsme měli to mistrovství Evropy, tak tam byl opravdu v každém balíčku. A hele, koho máme? Petra Čecha, to je pěkný, za Chelsea, jo, to je dobrý. No a Mesut Özil za Real Madrid, asi ho dám bokem, ne, nebudu ho dávat bokem, toho já moc rád nemám. Dario Srna, Šachtar Doněck, master, že já chytím na těch mástrech Šachtar Doněcka nebo něco podobného. To zrovna úplně jako nemusím. Nějaký Šachtar. Dobře, fajn. To si myslím, že bylo zajímavý. Dám si to bokem. To je tedy série Champions League 2012. Teď tady mám 11-12. Teď tady máme Champions League 12-13. Tak uvidíme, koho tam budeme mít tentokrát. Bruno Alves, Vermaelen Arsenal, Benfica, Real Madrid, Otamendi FC Porto a Joe Hart z Manchester City. Takže insert žádný, mrkneme se, jak jsou tam na tom tady ty, no to miluju tady, když přesto dají ty nálepky, jako to jsou fakt magoři, protože to nedají tady někde, kde nejsou informace, které nás zajímají. A je to přelepený všude, ale tak budeme však pokládat, že to je podobně jako v těch ostatních balíčcích, že to tam mají, tak prostě nějakým takovým rozumným poměru. Wayne Rooney, bezvadný. Bayern Kaká z Realu, FC Porto, Danilo, ale insert zase žádný. Tak, tady je to dvakrát něco. A jo, Rising Star, takže bych to, je to, to je Star Player, tak tady to mají úplně stejně jako ty základovky to vypadá. Star Player insert, Wayne Rooney, jo. A Rising Star tady, takže to vypadá opravdu úplně stejně jak ty základovky, jenom tam mají nějaký takovýhle nápis. Mario Götze, Beckman, Bonner, AC Milan a někoho ze Schalke tady máme. No, tak to se musím podívat, jestli jsem neprošvihl tady nějaký nápis na straně. To by mě docela ranilo. Ne, nemám tam nic, takže to bylo v pořádku. Ještě se podívám tady, 20 minut nám to video, ne, 38 minut nám to video jede. Já jsem se díval, kolik je hodin. Tak to je už docela dlouhý. Frank Lampard, toho si dám bokem. A Bastian Schweinsteiger taky jde bokem. Alvaro Arbela nejde bokem a FC Porto taky nejde bokem. Tak toto zatím je trošku nuda. Koho budeme mít tady? Hele, co to je? Helton, FC Porto a je to Goleman. Tohle to je pěkný insert. No, když se mrknete, hezky foilová ta karta. Jo. Rodriguez, Rio Ferdinand a jedeme dál. A zase tady budeme mít nějakou pěknou kartu. Robert Lewandowski a to je fans favorite. Kdo by nechtěl Roberta Lewandowskiho? Fenomenálního střelce. Jo? A ještě za Bayern. A tady je za Borussiu. Aha. Ingrid de Jong. Ale další insert tady není. Tohle je poslední balíček z téhle série 12-13. Champions League a zase je tam nějaká foilová karta, foilová není,
A není to ani žádný inzert, takže to byla klukovina od nich. Pěkná teda. A inzertní karta ani jedna. Tak se musím říct, že tady toto nebylo zas až tak úžasné, jak jsem si představoval, ale něco pěkného taky přece jo. Wayne Rooney mě potěšil rozhodně, i tady ten Robert Lewandowski, další pěkný inzert a z těch slavných jmen třeba Frank Lampard. Jo, a to je taky inzert, star player, takže musím dát mezi ty inzerty. Tak to je další hromádka. A už nám chybí jenom, nebo zbývají nám tady tyhle dvě hromádky. Už to děláme 40 minut, ale proč ne, mám to tady a já jsem se na to taky těšil, tak proč se s vámi o to nepodělit. Tohle to je zase Champions League 13-14 a nemají to tady přelepeno, takže dobře. A máme tady karty, inzerty 1 ku 6, 1 ku 6, 1 ku 6, gólmani 1 ku 10, 1 ku 7, fans favorite. Team logo a trofej 1 ku 8, tak to je novinka. Game Changers 1 ku 18, Top Masters 1 ku 23 a Legendy 1 ku 80. Tak tady je to úplně nebo o dost jinačí než v těch předchozích. Takže a no, tady máme gólmana Joea Harta. Manchester, Schalke. Dobrý. Tady bude co? Znovu se omlouvám za horší kvalitu zvuku, protože mikrofony, i když si je koupíte za velký peníze, tak vždycky nedělají to, co by měli. Tak Wayne Rooneyho máme tady. Fajn. Manchester United. Morvínek. A Borussia, Barcelona, Juventus, Buffon, dobrý, dám bokem. Tady ty inzerty, Topmaster, výborně. Messi, a to se podívám na ten balíček, jak to tam, no tak tady to není Topmaster, moment. No, 1 ku 23, to je dobrý, to je dobrý. A Joe Hart ještě k tomu, fajn, tak to musím dát do balíčku, že jo, do slídy, jenom co ji nikde najdu, kašlu na to, udělám to až potom, já už vím, pod mikrofonem ji mám. Tak, ale ten Messi si to zaslouží, rozhodně. To jsem měl teda štěstí. A tohle to je co? To je Impact Singing Bojan Krkič. Zajímavé. A ještě znovu tady máme Wayna Rooneyho. Jo, tak tohle to se povedlo. Si myslím hlavně díky tomu Messimu. To si schováme. Výborně. Navíc zase jsou to lesklé kartičky, takže pokud si je chcete uchovat, tak hnedka dát do slídy, protože se rádi poškrábou. Já to udělám hned, jak dotočíme to video, protože nechci zdržovat takovýmhle věcma. No a poslední komínek, to máme FIFA mistrovství světa 2014. No, Ekvádor tady máme. Thibaut Courtois, ten vystřídal Petra Čecha v Chelsea, že jo? Tak Arjen Robben, další pěkný jméno, to můžu teda. Arjena Robbena, už jsem si myslel, že to česká vlajka tady je, ono jako Chile. To mám obráceně, jsem si říkal, neumí dát ani správně naši vlajku. Utility player je Andreas Guardado, zřejmě taky nějaký insert. To bychom se taky mohli podívat, jak to tady s těmi inzerty, jestli to není přelepeno. Jo. A utility player je 1 ku 8, star player je 1 ku 7, pak tady máme nějaký 1 ku 8, 1 ku 8,
Jedna ku 8, jedna ku 9, jedna ku 9 třeba brankáři, týmové logo, jedna ku 13, jedna ku 17, Game Changers a Top Masters, jedna ku 35 a jedna ku 100, Double Trouble. No a tohle to bylo co Utility Player, no, tak to bude možná nějak něco do nějaké něco na internet nebo do nějaké hry, protože Utility Player tady, jo, vidím, jedna ku 8, jo, dobrý. Takže pokud se na to díváte vy, sběratelé fotbalových kartiček, tak vězte, že je to tak, že já sbírám normálně hokejový a toto je poprvé, co to rozdělávám. A třeba se to bude líbit i těm, kteří sbírají normálně hokejové kartičky. Ghostoppers, hele, Gianluigi Buffon, tentokrát ho máme na insertu. Aha, tak to bylo v předchozím, kde jsme ho měli taky. Tady není David Luiz z Brazílie. A máme tady ještě jednoho Korejce. No, kolik nám toho ještě chybí? Už poslední 4 balíčky, tuším. A budeme končit. Tak, Sergio Busquets, Španělsko. Hele, a co tohle je? Tohle to vypadá na Bosna a Hercegovina, že to je nějaké to týmové logo. A to je tam docela vzácný, jedna ku 17, nebo kolik to tam bylo. No, Bosna a Hercegovina zase. Díky. Ach jo. A tady máme co? Tady máme zase star playere a to je Arturo Vidal z Chile. Hlavně, že máme Bosnu a Hercegovinu. Jo. To jsme rádi. Bosna a Hercegovina byla na mistrovství světa. Vyhráli líp než my. Luis Suárez s Uruguayem. David Ospina z Kolumbie. To jsou taky známí hráči. Akorát, že Samuel Eto'o z Kamerunu. To je další insert. Game Changer. Pěkný insert. Lesklej, foilovej. Game Changer. A jsem jedna z Francie a já se podívám, Game Changer je z kolika, jo, jedna ku 17, takže jeden z těch vzácnějších a taky vypadá podstatně jinak než ty další, že výrazná změna, že takový lesklej, stříbrnej, Dia Uruguay, Oliver Giroud, Francie a tady máme co? Golmana Manuela Neuera. Jo. Franka Lamparda máme a Pedro Rodriguez. No a poslední balíček, který si rozbalíme. Z mistrovství světa a to je ale pěkný. Jabadabadu, dalšího prima hráče tady máme. Cristian Ronaldo, star player z mistrovství světa. Dávám bokem. To je dobře. Romelu Lukaku, toho si dám taky bokem, protože ten se mi taky líbí. Zuniga, Wesley Sneijder, toho mám taky rád. Mám já někoho, koho nemám rád. No, nemám rád třeba Zvězdana Misimoviče. Asi. Ale jelikož ho neznám, tak ho mám asi taky rád. Tak, se podívejme pár teda řadovek. To je jasný, že tam jsou, ale tentokrát ty inzerty a ta slavná jména udělali radost. Tohle to je pěkný insert na něm Samuel Eto. Měnič hry, Game Changer. Jakože když ho tam dá trenér, tak prostě hra se rázem změní a začnou vyhrávat. Mám tady toho, no a ten věc, to je předchozí. No a z těch slavných jmen Wesley Sneijder, Romelu Lukaku, Frank Lampard, Arjen Robben, Thibaut Courtois. No a hlavně je tady, že jo, ten Ronaldo zase. Pěkný, toho dám taky do pytlíčku, aby se mu, tam byl jako v bavlnce, klučina. Že jo, tak. Ronaldo je v pytlíčku a další ty
inzerty dáme stranou, aby byly taky dobře uchovány pro příští generace, třeba Gianluigi Buffon. Kdo by nechtěl Gianluigi Buffona, třeba některá naše další modelka. Tak to je všechno z toho fotbalu ode mě dneska. Mějte se fajn a příště snad už budu mít spravený ten mikrofon, tak už se to bude dát i poslouchat. Čau.